Tak pojďte chlapci. Ne, to si děláš prdel, že jsou tak tupí. Když to bude tenhle, ten cinematik, ten si nepamatuju. To bude trailer, že jo. Precursors 2 and 4 isolated. Damn it. The proxy's redlining on 3 trigger detection algorithms. Initiating AI bypass procedure. We've still got live precursors. I've got no choice. I think we've got a code blue. Hold on, mate. Medic! So you're a Raptor team? Yeah, what's left of it? We need to get you out of the open. Rally point is any cover we can find in that ridge. We got enemy inbound from all other directions. Fire! Oh yeah. Oh yeah. Čili vypnul jsem motion blur nebo ne? Tak, tlumič, svítilná, reflexní, taktický, přídavný. To by šlo, citlivost je OK, pěsti by šly. Pistole, tlumič, laser. Oh yeah. Tohle to bude dobrý. Tohle to bude dobrý. Mimochodem hraju to na maximální detaily, takže to možná bude sekat, protože tyhle ty skurvený hry, ty vole, tyhle ty hry se nedají zastavit. Počkej, proč mám svítilnu? Svítilna je pro sračky, jedem. OK, dobře, možná není, protože tady tle je tma jako prase.
Ty ve tomu frajerovi svítí hlava. Saw this back where we landed. You know the outcome. You believe this? What the hell? Stop this here! Stop this! Tak jo, spojit se s týmem pro vzdušný údery Sierra a budeme jejich frajer. Budeme jejich frajer tady na zem. S tím dokážu pracovat v Crysis. Command Sierra lead, bearing 270, Angel 7, target is 16 and closing. Copy Sierra lead. Be advised, we're experiencing significant radio interference. Suspect KPA music. Copy that. Beginning final approach. Oh yeah! Finally get to see some action on this trip. Fangs away, Sierra 2. This is strictly hit and run. You copy? Yeah. Momentíček. To byl jedinej korec? Tady šel jeden jedinej korec, kterýho jsem sejmul tímhle s tím. Co jsem to po něm hodil? Jsem po něm hodil sporák. Oblíbená cesta. No, oblíbená cesta na mác. Očka, tady bude víc. No, tady bude víc. Očka, tady máme jednoho. Dostaneš hlavičku, bro. Dostaneš hlavičku. Tamhle je jeden. Tamhle je další ještě. Dobrý, pohodička, oba dva sejmutý. Musím se dostat zpátky do té akce, ale to by mělo trvat chvilku. Tak, počkat, tohle si necháme bez tlumiče, tadyhle z tu jejich mrchu. Tady jsou další, kurva dra. Tak, počkat, to je jeden, za ním je hnedka druhej. A nebo obráceně. Jenom jsou tady dva. Kurva. Do píči. Tref ho, prosím. Tak já tě vezmu sebou a půjdeme tady říct ahoj kámošovi. Tak, to jsme měli. Zůstaň ležet, bro, bude to tak lepší. Cože? Oni tady mají vlastně tady ta nová zbraň, tady jsou ty samopaly. Tady si můžete vzít místo pistole. A já chci svoji pistoli, i když zase na druhou stranu, samopal. Dobrý, no, počkej, tady lece. Dá se na ně dát tlumič, na tyhle ty mrchy určitě, jo, že jo. Oho! Tak to potom jo, tak to můžeme rád s tím. Ono to jde přepnout na jednotlivý výstřely taky, takže tohle je nová zbraň v Crysis Warhead. Ta je super, až na to, že žere munici úplně šíleně. A to se předpokládá, když to má kadenci jak prase. Fucking hell, I knew it. Sean O'Neill. Sierra lead, deploy 7, over. Roger that. No jo, O'Neill, starý dobrý O'Neill, tady bude, ty vole, budeme parťáci, s tím, že oni mají spolu s Psykem, mají nějakou historii mezi sebou, si nepamatuju, jak to přesně mezi nima je, ale ono, proto tady jsou vždycky ty záznamy před každou misí, jestli se nepletu, tak to oni tam vždycky o tom mluví. Pojď, ukaž mi tu grafiku. Roger, command. The KPA will soon be isolated. Now we need to neutralize their base of operations at the beach resort. Head there and be ready. Bombs away. Affirmative. Hot damn. Zas tak pořádnej nebyl, O'Neille, nemachruj. Reallocating Sierra 2 for ground support role. Roger, command. Negative, command. Send Sierra 3. Sierra 3 has already been allocated. What she means is your gin-soaked ass is surplus to requirements. But you wanted action, Sierra 2. Well, now you've got it. Yeah, okay. Ground support. I copy. Sierra 2, command. Priority is target acquisition and neutralization. Secondary is recon. Keep
Keep your comm cam rolling. Ty vole, oni tady na mě hustějí, ty skurvený informace. Oni tady na mě furt hustějí ty skurvený informace, okej. Okay. Zatímco já už tady jako ale potřebuju se soustředit na to zabíjení do prdele. Pojď sem, Korejče. Moment. Protože v těch kamenech, vole. To je dobrý, tak já už se uklidnil. Hej, to je ten samopal, který tady mám. Ještě jeden do druhé ruky. Tada! To je ono. Do piče skurvené. Moment. Hezky opatrně dol. Počkej, ale to potřebuji vyhodit. No, nemusím nutně vyhodit to auto do vzduchu. Potřebuji minimálně sejmout to blbečka za tím kulometem. Hotovo. Tak pojď ty pič kongu. No, jistě, že jo. Tak. Pojď. Ty jdeš se mnou. Tady na kolegu. Dobrý, vyřešeno. Ještě toho druhýho, vyřešeno. Ty ve, jakým vždycky dáte takovou pecičku a je to úplně obrátí, to je lahoda. To je kurva lahoda. Tak, vyřešeno. Ty ve, hej, zatím v pohodě. Na tuhle tu obtížnost. To bude bez problému. A jakože tohle je realistická obtížnost, ale víte co, Nano Black dělá svoje věci. No hej, počkat, jo, můžu vidět nohy, nice. Budeš streamovat Mafii 2? Ne, sorry, já nemám rád americké hry. Tadyhle je z Nového Zélandu a Mafie 2, sorry, to je prostě kapitalistický americký produkt a já tohle to nesnáším. Kdybychom hráli prostě, jako kdyby si řekl nějakou českou krásnou hru, prostě Fifu nebo něco takovýho, tak jako proč ne, jo, ale tohle to prostě je docela humus, kámo. Nejsem si jistý, jestli se mi to líbí, tohle to na mém streamu. Počkej, ty jsi měl tady náboje, že jo? Vem je! Třeba ty náboje, kurva! Vteřinku, trošku tady zalehneme. No jistě, že jo. Ty vole do prdele. Dobrý, to jsou headshoty, to lítá výborně. Kurva drát, počkat. Jo, dobrý, on tak sbírá tu munici automaticky, tak ne, že ne. Tak proč mi tam chtěl, tak proč tam byla ikona, že můžu vzít? Proč tam je ikona, že můžu vzít tohle, ty vole? A kurva. Ty vole, tady v tomhle tom baru. Ojojoj, tady v tomhle tom baru, to je teprve bordel. Tak. Už se to stahuje. Okay. I've got a lot of traffic in these reports, but the key points are... One. A political officer from Pyongyang called Colonel Lee is running this operation. Two, he recently requested a special delivery from Yongbyon-kun. That's their main nuclear research site. Exactly. I need to take this higher, but consider this your top intel target until we have clearance on how to engage it. Now, this is interesting. We've received reports from Team Idaho of a Korean propaganda station flooding their channels. The Korean Milnet pinpoints the source here, close to your position. Add it to your secondary targets. Copy command. Jdeme na to. Maximum speed. To není problém. Jdeme na to. Máme tady nějaký. Pečka, propaganda jim zaplavuje komunikační kanály, jo? Ty vole, když je propaganda tak silná, že se ani speciální jednotky nedokážou domluvit. To je náser. To je celkem náser. Tak, počkat. Tady už jich zase je jak svině. Tady už jich zase je jak sraček. Zdravíčko, pane, to je jeden. To je druhý. Ty vole, hej, ta muška. Ty vole. Tak pojďte, chlapci. Ne, to si děláš prdel, že jsou tak tupí, že se srazejí navzájem jenom kvůli tomu, že... Ty vole, oni uklouzli, to se stává, tady to jsou prostě kluský, tohle to jsou kluský, korejský silnice. Tohle to jsou kluský, korejský silnice, co k tomu mám říct, ej?
prostě občas běžíte a kokot kolega vás sejme, to je klasika, ale... Tudutut, ojojojojoj. Ale do prdele. O ne. Tyve, je to trefa? Jo, je to trefa, nice. Ještě vyleze někdo? Počkej, vřídil to vůbec, nebo to tady měli zaparkovaný? No tady jedno, asi si vezmu auto. Asi si vezmu auto, bude záznam? Ne, já nedělám záznamy. Já si myslím, že ty streamy jsou zábavný jenom, když se na ně díváš živě. Čili... se na ně musíš dívat živě, záznamy nejsou přípustný. A i kdyby byly, tak je rozhodně spoplatním. Takže třeba 10 streamů za 1000 korun, akční balíček, jakoby záznamy, to bude docela nice. O kurva. Jo, tohle je to, co hledám, tady potřebuji odpojit ty propagandistický kanály. Tak se od to, počkej, oni už jdou? Jako kdyby ty vole slyšeli, Držu mu. Kurva drát, já ho nemůžu vzít takhle. Ještě toho druhýho tady. Kam jsi šel? Ty vole, kam kurva šel? Měl jsem tu munici. Nice. V jaký části hry seš? Teďko momentálně vlastně... To je Resident Evil 7. A teďko momentálně jsme v Koreji. Což je asi ve 3/4 hry a Wesker vlastně si tady udělal podzemní laboratoř. A tohle to všechno, to jsou zombíci, to nejsou vojáci, to jsou zombíci, akorát že tohle to je K-virus, jako korejský virus. A proto používají zbraně, protože mají větší inteligenci. Teďko hrajeme za toho, za Leona Scotta a máme Nano Black. Protože prostě se rozhodli, že to trošku jakoby okořenějí tu sérii. Já mám pocit, že to nejde na 60 fps a je to dost možný. Kurva drát, kde mám ty? Tady je můj balíček srandy. Jeden bude stačit určitě, že jo? Jeden musí stačit. Kurva, tady bouchlo i to auto, já jsem to auto chtěl ale použít jako odvoz, tak co je? I got the feed from O'Neill's camera. The helicopter that just passed by was carrying a shielded cask for spent nuclear fuel. The KPA are known to co-opt those casks for carrying nuclear warheads. We've got a situation here. We got a situation. Okay, two soft tops up on the beach road. If you fuck up, they'll call in reinforcements. Jestli to posereš, tak zavolej. Following behind, I've got another soft top diverting onto the beach, and an APC pulling up the rear. I'm also tracking two troop carriers and a KPA chock. But what the hell? Just tear up the whole damn resort. Počkej, oni už zavolali posily? Okay, you fucked up. They called in reinforcements. Cože? Děláš si prdel, jak mohli zavolat posily, když jsem nic neudělal? Vždyť jsem nic neudělal, čete, co jsem udělal? Co tam dělá? Už dělá nálet? A? Míř pořádně. Ty vole, složilo to i toho druhýho, akorát že... I'm gunning for the restaurant. Keep clear. Tak, dobrý. Oba dva jsou na sračku, tak se mi to líbí. Trefíme i tamhle toho, nebo ne? OK, sásky. Sásky, kilečko, jestli ho trefím. Kurva, doufám, že to bude stačit. Řekni mi, že to bude stačit. Jsem sejmul jenom jednoho. Kurva. Ty šikmovočka se umějí dobře vyhejbat výbuchům. Dobrý, to jsou tyhle ty dva. Hej, ale dneska to jde fakt jako od ruky. Dneska tady padají ty parchanti jak nic, já mám takový pocit, že to dohrajeme zítra jak nic, tady lesto. To ani nebudu začínat ve druhou sérii zítra, to dohrajeme prostě zítra Warhead. To bude rychlovka. Last call at the bar. Tvoje O'Neille, ty tvoje hlášky, ty jsi takový cringe master, vole, mi připomínáš mě. Prosím, nepřipomínej mi mě. Do prdele! Padni dolů!
No dobře, to by šlo. APC on the road is still active. Ej! Tak. Ty oni lezou furt dál a dál do toho lesa. No jo, zařvi si ty svině. Pojď mi. Tak, tebe podeberu. Ty jdeš semhle. Dobrý, už je tu, už jsou tuhý, už jsou tuhý. Tak, dobrý, nemá tušení. Dobře, možná má tušení. Ne, nemá tušení. Zůstaň chvilku. Vem si to. Do píče, vole, věď na to. Ne, já tady nejsem. Ty vole, ono to fakt zabralo. Ah, bum. Dobrý, jestli v klidu. Agrojeli, chcípni. Tak jo, ale nejdřív 5 kilo. Potom umřu. Tally on 3 bandits, bearing 150, 25 at Angels 4, 50 right. Spiked! Deploying CM! Breaking right! Come on, come on! Jinking left! Try to shake this! Shit! I'm hit! Left engine gone! Sierra 2 is down. I say again, Sierra 2 is down.